Načrtneme si tadyhle ten ovál. Jo, a vy ho budete čertat tak, že postupně žádná jedna tvrdá silná čára, ale jenom lehonce si prostě naznačím ten obvod. A pak mám tady nějaký list, který, když přimhouřím oči, tak na první pohled mi představuje takový trojuhelník, jo? Takže lehce si načrtnu trojuhelník a dívám se na ty poměry, že mám nějak velikou dýni, nějak velký trojuhelník, aby ten list nebyl malinký, abych nenakreslila malinký list. A mezi tím je to propojený nějakou stopkou, jo?